Tak tohle to je slepá ulička jednoho dolu v Přibyslavi, který byl hloubený 10 let a nic v něm neobjevili. Takže to je vlastně záznam toho posledního místa, kde tu práci vzdali a ten důl opustili. V té době byl právě průměrná délka dožití kolem 30 let, takže to byla asi třetina jejich života. Tohle to je sken hlavy z posledního voskového panoptika v Čechách, který skončil někdy v 60. letech nějak rozkradený. A poslední část, která kolovala, byly pohlavní nemoci. Tohle to je takový fragment nebo fotografie jednoho kronikáře, protože v Čechách jsou jedna z posledních zemí, kde je furt zákon o tom, že každá obec musí mít svého kronikáře. Takže se vlastně všude zapisují nějaké lokální události. Tohle to je fotka křtu rovníkového, kdy vlastně Československo byla velká námořní velmoc z těch zemí, které nemají moře v Evropě. 20 000 lidí tam pracovalo a oni všechny ty rituály námořnické absolvovali s daleko větší důkladností. Tohle to je dopis od jednoho vraha z 33. roku, který rozčtvrtil ženu a každou její část poslal na jinou část Československa. A našel jsem to, když jsem zkoumal různý artefakty z muzea policie, které připomínají umělecké díla, ale souvisí s nějakou kriminalitou. Tohle je kanárek, který se v 19. století používal obvykle jako indikátor nebezpečí udušení plynem v dolech. Tohle je zapůjčený šampion ve zpěvu, s kterým jsem tam absolvoval jeden výlet. Tohle je taky z podzemí a je to z úložiště radioaktivního odpadu, který je v bývalý podzemní nacistický továrně, nebo budovaný nacistama. A já jsem vlastně šel pospátku k těm sudům z radioaktivity. Tohle je les Hitler, což je jeden z příkladů víc skutečných lesů, které byly vysazeny v průběhu 20. století do nějaké podoby explicitních politických sdělení. Tohle to je na severu Čech. A ještě jsem pak navštívil les Lenin v Bělorusku a tyto v Bosně. A tohle je způsob, jakým v muzeu ve Vídni vystavili okovy, to je Bohemské muzeum a mě na tom přišlo zajímavé, že se podobají tomu lustru a jsou vlastně tak hnusně prezentovaný. A tohle to je, jak tam v Naturhistorischen muzeu představují nějaké ohniště pralidí. Já jsem si na rezidenci tam řekl, že navštívím všechny muzea, které tam jsou. A tohle to je jedna fotka z archivu Pavla, takového českého amatérského experimentálního archeologa, kdy vlastně to jádro jeho zájmu bylo vlastně hlavně tak jako chlapácky pohnout s čímkoliv, co je těžký, s nějakými primitivními prostředkami. Takže ať už to byla tahle ta socha z Velikonočního ostrova nebo Stonehenge. A tohle to je, tuším, že i matrikulace, nebo ne, naopak teda udávání diplomů na univerzitě 3. věku v Praze. A tohle to je kroužkování ptáků v Gdaňsku, kde jsem uspořádal akce pro ornitology, kterých bylo tolik, že nemohli všechny absolvovat. Toto je speed dating v astronomické observatoři na Petříně. A vlevo nahoře je moje přítelkyně. Tohle to jsou skvrny, které přišly zajímavý při jeho pobytu vězňovi Ludvíkovi Balónovi.
který prostě na těch místech, kde byl, tak se zaznamenával skvrny, který mu přišli, že mu něco připomínají. A tohleto je neoficiální česká stanice na Antarktidě, která je tam vlastně gerilově navzdory. Teď jsou různý už i právní spory o tom, kdo má právo reprezentovat Českou republiku na Antarktidě, protože on se tam vlastně přihlásil k své volně, že to reprezentuje. Tohle to je soutěž časopisu Blesk z 93., kdy vyzvali lidi, ať složí lodičku na korespondenční lístek, ale ten korespondenční lístek byl menší než ta lodička, takže všech těch asi 120 lidí muselo přijít na to, jestli je obsah nebo forma. Tohle je přímý spojení s astronautama jední vesmírní stanice právě taky z Polska, z takového sakrálního prostoru. A tohle to je mince kamena z ostrova Jap, která má takovou zajímavou historii, protože vlastně je tak těžká, že nemůže kolovat jako naše mince po kapsách, ale stojí ve veřejném prostoru a vlastně jenom se ví, kdo jí vlastnil předtím. A tohle to je jeden experiment tady na Masarykově univerzitě, kde je takový velmi v něčem problematický, ale v něčem zajímavý centrum experimentu v politologii. A tohle to je, jakým způsobem předkládají těm respondentům různý obličeje a zjišťují, jestli jaký k ním cítí nějaký vazby, ale zároveň toho černocha obarvil z bělocha.